Tak, zdravím všechny, dalšího videa, dneska se pokusím o statek, budu nenapadně ke statku. Potřebovat určitě, no, musím bizony, magny, protože můžu si zkusit ty vojáky. Může tam být večko, že potom si zkusím postřílet, zjistím ty napadně ty informace a... Co ještě, jestli mám nějaké zbraně, aha, CZ, to je lepší. Jak co? Aj Hankoknok! To už dobře vypadá. Dragunovka nově jedna, když voják měl jednu. 100 kun voje přece ještě, tak to je nějaké divné, že 100 kun voje. No, nevadí, mám pokračovat. Ten hrabý jsem tady ještě do té doby neměl, jestli mě pořád Hankoknok. V tady té době. To je dobrý ten bizon z toho, že mám od úplně ty první střelby, jak jsem tam vystřelil. Ty, jak jsem zkusil vyjednávat, že tak jsem šel pro kozlíci. Do toho vystřelil jsem je a ještě plus kalašníkově ve statku, že v té jedné misi. A tam potom jsem od těch spec na zemem toho bizona. Že jsou k tomu ty zásobníky, jsem tady muniční brali a pomalu hají. Protože to je jedna z dobrých zbraní. Bizon na krátkou vzdálenost výborný. Když na větší už je to problém, to už je lepší to okačko. Dobrýkrát. Takže se randy zabil to driver. Tak potom ke konci tam už na zadruší granát. Tady do toho mám nějak, myslím, dva mám. Takže to je dobré. Na barák akorát. Zatím. Tam musím dva, ty je zabil. Tady ty dva si vám se sejmou, tak jak vidím, tady půjdou. Jsou dva hajzdy. Dobře, to se tady dalším. Plán mi se upraven, a asi jsem to prohrál. Asi to je ne teď bez prozbrazení. Nikoho nezabít. Ti dva by měl natravovat celou dobu za zády, to nemám rád. Hej, hej, co ty tam děláš? Aj, aj. Rivoga! Tak takhle ne teda, no. To se byl moc blízko. Thank you.
pracować. Neukládá před úplně před tím, když jsem u tábora nějakým způsobem. A to nám se asi chodí jak idiot 10 minut se plazit. No, uložit to tady můžu, že doufám, že to aktualizuje potom pozice. Až budu mít ty informace, tak tam můžu nějakým způsobem potom zdržet. Bude trošku napjatější. Můžu střílet a nemusím. Co asi udělám, co si vidím všechno. Když to půjde, tak se tady tím jdou za zády pomalu, takže... Tady ti dva tady to furt obcházejí. Ty musíme zastřelit, prostě ty dva tady, co chodí. Jinak to s nima asi nepůjde. Tebe, do prdele. Já vím, jsem u statku. Vám si to asi umožím čítem a toto nemusím. Když to nahrávám, a to... Ale myslím, že tu je někde ten vlak schován, a ten nevím. Tak a tady musím zůstat. Když tak tam zastřední, to tady s Tokarevem, aha. Poslední mašina ujde z sekretní bázy v zaброшенной деревне возле озера. Танки там не нужны. Соберите взвод в половине десятого и выступайте к северу. Но так то не трефа. А я там скусим каким-то способом ходить гранат еще.
Так, ještě musím jít dál. A oni jsou tady, aha. Ještě potom nějak. Hej, co ty tam děláš? Tревога! Тревога! Что с ней? Трошку пограть. Dívám se ještě, co tu je. Asi. Ti jsou mrtví. A tak to je drsný teda. Jo, jsi prdel? Já mám full auto, tam chladím, ty jo, jdu přesně do nich a mě zabijou. A on byl ze strany tak schovaný. Tak kdyby hrál Korido, tyjo, CTF. To je takový pěkný kapura, ten flak, no, který nemám rád. Kdyby tam byl už granát, je to větší prdel teda. Slyším nějaký tank. Když se půjde, co tam asi je. Za trup nebo co. A to asi tam, to vesnici, je to seru. Mise nesplněná? Jak? Tak to... Je, když tam znovu, tak to je úplně, jo? Tady informace přece mám, tady, tak tady to tam se vyseru a... Protože... Ty informace jsem získal, to je divná mise. Tak vidíme. Tak vám, že se to splní. To je jako... Asi tady klasika, no, kdyby to se... Neukladal, možná tak to máme. Ty učíte,
Tak si tam načízda budu vedle toho. A jo, obsazení vypadá to, že se nám dává. Super, takže jim jsme splnili, tak. Takže příště radši nestřílet, jenom vystřelit ty dva a potom zdrhnout.